V tomto videu si povíme o největším vojevůdci českých dějin. Ale já si vzal špatné oblečení. To je lepší. Největším českým vojevůdcem byl maršál Josef Václav Radecký. To by si zasloužilo nějakou pěknou znělku. Hrabě Josef Václav Radecký z Radče se narodil 2. listopadu 1766 na zámku Třebnice u Sedlčan již od dětství se toužil stát vojákem. Dvakrát však byl kvůli slabé tělesné konstituci armádou odmítnut. Nastoupil tedy na Tereziánskou akademii ve Vídni pro budoucí diplomaty a státní úředníky. Během josefínských reform však byla tato škola zrušena a Radecký se opět pokusil splnit si svůj dávný sen. Přes odpor armádních lékařů nastoupil jako kadet k druhému kerisnickému pluku a dokonce si sám platil veškeré výdaje spojené s vojenskou službou. První křest bojem zažil v osmé rakousko-turecké válce, ve které se střetly habsburské země po boku s ruskem carevny Kateřiny proti otomanské říši. Radecký se v této válce zúčastnil obléhání Bělehradu a působil jako pobočník slavného generála Ernsta Laudona. Radecký se zapojil i do aliančních válek proti revoluční a napoleonské Francii, kde začínal jako velitel ženijních jednotek. Tato doposud přehlížená a často opovrhovaná část vojska nabývala v novém prostředí válek proti revoluční francouzské armádě na mimořádné důležitosti. A Radecký se zasloužil o její reorganizaci a modernizaci. Náš vojevůdce prošel mnoha velkými bitvami, třeba u Trebie, Novy nebo Vagramu. Postupně stoupal ve vojenské hierarchii, až se roku 1813 dostal do čela štábu maršála Karla Filipa ze Schwarzenbergu. V této funkci se zasloužil o porážku Napoleona Bonaparta v bitvě národů u Lipska. Napoleonova říše se z této prohry už nikdy nevzpamatovala. O bitvě u Lipska se více dozvíte ve videu mého kolegy z kanálu Pár minut historie. Odkaz naleznete zde nebo v popisu videa. Alianční války proti Francii byly ukončeny roku 1815 Vídeňským kongresem, po kterém zavládlo 30. leté období míru. Během něj Radecký působil jako velitel Olomoucké pevnosti. Mezi místními obyvateli byl velmi oblíbený, protože se kromě vojenského chodu pevnosti staral i o občanskou vybavenost města, vysušoval zde mokřady a sázel stromy. Radecký v průběhu let sbíral vojenské i civilní pocty a roku 1836 byl v den svých sedmdesátých narozenin slavnostně povýšen do hodnosti polního maršála. Jeho hvězdná hodina však měla teprve přijít. V roce 1848 se celou Evropou prohnala vlna revolucí s liberálními a nacionálními požadavky. V rakouském císařství probíhaly nejtvrdší boje v hlavním městě Vídni, v Uhrách a v Lombardsko-Benátském království, jež Rakousko získalo na Vídeňském kongresu. Zatímco revoluci ve Vídni se podařilo relativně snadno potlačit a se vzbouřenými Uhrami Rakousku pomohla spojenecká armáda ruského cara Mikuláše I., Situace na italské frontě byla mnohem složitější. Zdejších zmatků se rozhodl využít sardinský král Karel Albert, který měl ambici sjednotit pod svou vládou celý italský poloostrov, jenž v té době byl rozdroben do několika menších států. V březnu 1848 Sardinie vyhlašuje rakouskou válku a vtrhává na jeho území. Téměř nikdo z rakouských politiků nedoufá, že by se Lombardii a Benátsko podařilo za této situace udržet. Rakouské armádě v severní Itálii však v této době velel náš geniální maršál Radecký. 81-letý maršál se rozhodl zpočátku vyhnout přímému střetu s mnohem početnější sardinskou armádou. Namísto toho se postupně stahoval do vnitrozemí až na samé podhůří Alp do takzvaného pevnostního čtyřúhelníku, tvořeného nejmodernějšími rakouskými pevnostmi Leniano, Verona, Mantova a Peršiera. Zde skonsolidoval své síly a uštědřil sardinské armádě, zdrcující porážku v bitvě u Kustoci. Druhý rok se sardinské království pokusilo napadnout Rakousko znovu. Radecký je však porazil v bitvě u Novary. Po této porážce byl Karel Albert nucen abdikovat ve prospěch svého syna Viktora Emanuela II. Revoluce v severní Itálii byla zažehnána a Lombardie s Benáckem zůstaly díky Radeckému nadále v rukou Habsburků. Starý maršál byl za své zásluhy odměněn nejvyšším rakouským vyznamenáním řádem Zlatého rouna a titulem Lombardsko-Benáckého místokrále. Po vítězném italském tažení měl Radecký ještě jednu příležitost projevit svého strategického génia. Na podzim roku 1850 rostlo napětí mezi rakouským císařstvím a pruským královstvím o postavení v německém spolku. Zdálo se, že mezi znepřátelenými státy vypukne další válka. Radeckému se však s pomocí železnice, která v té době byla technickou novinkou, podařilo během krátké doby schromaždit u pruských hranic tak početné vojsko, že by pruská agrese neměla šanci na úspěch. Zahanbené Prusko bylo nuceno podepsat tzv. Olomouckou punktaci, kterou se vzdávalo snah na vedoucí postavení v německém spolku. Maršál Josef Václav Radecký si užíval života a všech poct až do 91 let. Smrt jej zastihla 5. ledna 1858 v Miláně, kde podlehl zápalu plic. Císař František Josef si přál pohřbít slavného vojevůdce v císařské kryptě pod kapucínským kostelem ve Vídni. Radecký však své tělo před smrtí slíbil vojenskému dodavateli a nadšenému sběrateli militárií Josefu Parkfriederovi, který za Radeckého splatil veškeré dluhy, které během svého pošetkářského života udělal. Radeckého hrob dnes tedy najdeme v Parkfriederově vojenském památníku u rakouské obce Heldenberg. Maršál Radecký se zařadil mezi nejslavnější vojevůdce Habsburské monarchie. Nikdy neprohrál žádnou bitvu, kterou vedl. Sloužil celkem pod pěti císaři a za svůj život byl dekorován mnoha cenými vyznamenáními. Kromě řádu Zlatého rouna získal třeba i vojenský řád Marie Terezie nebo uherský řád svatého Štěpána. Radecký se však těšil velké popularitě i mezi prostými vojáky, kteří jej familiárně nazývali Otec Radecký údajně každého vojína z mnoha národů Habsburské monarchie dokázal oslovit v jeho mateřštině. A jako rodilý Čech samozřejmě plně hovořil česky. Radecký prosul jako geniální strateg a vojenský reformátor, který se i ve vysokém věku snažil v armádě zavádět nejmodernější technologie. Slavný maršál byl zvětšen rakouským skladatelem Johanem Strausem starším v jeho radeckého pochodu. Kromě toho o něm vznikla řada básní, knih divadelních her a filmů. Na radeckého počest bylo také postaveno několik památníků. Ten nejkrásnější od sochařů Emanuela a Josefa Maxových stával v Praze na Malostranském náměstí. Pomník zobrazoval maršála Radeckého neseného na štítu šesti vojáky. Každý voják reprezentoval jednu ze zbraní rakouské armády a jednu z národností habsburské monarchie. Češi jsou zde zastoupeni dělostřelcem. Tento krásný pomník však byl po převratu v roce 1918 odstraněn z veřejného prostoru a dnes jej nalezneme v lapidáriu Národního muzea v Pražských Holešovicích. Snad se pomník zase brzy vrátí na své původní místo. Náš největší vojevůdce, maršál Josef Václav Radecký, by si to zasloužil.